vědět, jak jsem pracoval. Všechno zvládám. Jsi moc často vidět bez narážení. Teďka trojnásobná chyba za tím velkým skokem na sezovač. Za námi 1:30, ve vedení Roman Bílek. Druhý jezdí Aleš Pelikán. 4 vteřiny ztráta na vedoucí jezdce, za ním Marcel Dostál. 9 desetin na druhého Ford, Manuel Zinger, 1.3 tens.